Zůstaňte v klouku, další gang. Zůstaňte v klouku a půjdeme zpátky, páni. Proteus, Broadsword, Rook a tak dál. Falcon, Sleipnir, Legion a tak dál. No? Páni, zkuste zpátky, co to je? Zpátky a alignovat se na pos. Proteus. Alignovat se na pos a budeme to střílet pomalinku, oni nebudou moc za to. Páni, skočit zpátky a alignovat se, oni nás nebudou moc zabít. A budeme to sypat jecko z dálky, pojďme, pojďme. To bylo jasné, že to je bité jako prase. OK, Proteus. Je tady první. Tak o, Broadsword dalo Proteus. Rook, paní, Sibadion, Rook. Ruka je v bublině, paní Ruka, Sibadion, Rook. Rook bude dole. Takže? Proteuse, páni. Steve, 7-1-2-3-4, Proteus. 7-1-2-3-4, Proteus. Proteus, páni. Max damage do Proteuse. Jedem. Sekundary. Nemám kry teďka. Mlčte. Sekundary. Teďka bude Nero. Ne, Caseum. Legion, Caseum. Legion je teďka, páni. Legion a potom bude Harbik. Potom bude Harbik. Teďka Legion, páni, Legion, pojďme, všechno do Legiona. Oprava, Falcon, 58, Lone Wolf, Falcon. Páni Falcon, všichni Falcona. Lone Wolf, všecko do Lone Wolfa. A přetargetujeme zpátky na Legiona, jo? Lone Wolf dole, zpátky na Legiona. Všecko Legion. Caseum, jo? Páni, Caseum, jedem. Caseum je primární, sekundární, bude Moriaro, Nemesis, ten Sleipnir. Všecko Caseum, jo? Caseum, všecko Caseum, páni, Legion. Bisava má Dominix. Jasný, tak se zkus dálit. Teďka všecko Caseum Legion, páni. Caseum Legion. Všecko Legion. OK, Morae, Nemesis, Sleipnir. Morae, to Nemesis, podnuť, Sleipnir. Podnuť. Podnite ich najprv. Sleipnir, Morae, Nemesis, Sleipnir. Všecko do Sleipnira, páni. Sleipnir. Sekundáry bude Alexander Dominix. Dominix je primary. Dominix je teďka primary. Dominix primary, páni, jo? Všecko do Dominixe. Dominix primary. Vycucávače, hajzel. Abaddon. Ne, Dominix. Odskočil Dominix, ne? Odskočil, tak Abaddon, páni, Abaddon. Bump do Abaddona. Má weby. Zkusím ho bumpnout, páni, připravte se, jo? Hlavně ho pořádně zabebujte, jo? Zkusím zabebujte, ano. Střílejte. Já ho zkusím ještě bumpnout, uvidíme, no, jestli to... Jde, do sraček, máme ho. Skočil, ne? Ne, máme ho. Páni, poda. Chyťte poda, rychle. Potřebujeme bod, kurva, než odvar